Musí zmizet z města. Tak potřebuje hotovost. Jeho banka má ve městě 7 bankomatů. 2 nefungují, 4 jsou na rušných místech. Takže štěstí, že není u Rajfky. Přijďte si do Raiffeisenbank pro e-konto Smart zdarma a zdarma vybírejte i z bankomatů všech bank. Raiffeisenbank. Banka inspirovaná klienty. Požadují hotovost do 24 hodin. A co teď? Vyřešeno. Jedině rychlá půjčka vás odmění ihned a vrátí vám 5000 korun již na začátku splácení. Raiffeisenbank. Nejlepší a klientsky nejpřívětivější banka roku 2016. Co pak? Vy máte podnikatelský účet zadarmo? No jasně, nenechám se přece oholit. Ale necháte si aspoň smít tu pěnu? Nechcete za svůj podnikatelský účet platit? Přijďte si do Raiffeisenbank pro podnikatelský účet zdarma. Raiffeisenbank, klientsky nejpřívětivější banka roku. Tak jsem to sloučil, Arture. A je to bomba! Říkal jsem, že to stojí za pokus. Slučte všechny své půjčky a plaťte jen 1 měsíční splátku. Navíc získejte nejvýhodnější sazbu již o 4,9%. Raiffeisenbank, klientsky nejpřívětivější banka roku. Můžete to pustit znovu? Samozřejmě. Mám to pustit ještě jednou? Jasně, to se neoposlouchá. Rychlá půjčka s bonusem za řádné splácení? To se opravdu neoposlouchá. Například při půjčce 250 000 na 6 let můžete v průměru získat bonus 36 000 korun. Raiffeisenbank, klientsky nejpřívětivější banka roku. Tak paty náfuko. A hlavně už jí nekrmte. Banku. No tu už vůbec ne. Nekrmte svoji banku zbytečnými poplatky. A přijďte si do Raiffeisenbank pro osobní účet zdarma. Raiffeisenbank, klientsky nejpřívětivější banka roku. Máte dokonalé vedení, Arture. Mám rád věci pod kontrolou. Mějte i vy vedení financí dokonale pod kontrolou s účtem e-konto Smart zdarma. Raiffeisenbank, klientsky nejpřívětivější banka roku. Účet pro podnikatele zdarma. V tom musí být nějaký háček. Není. Přijďte si do Raiffeisenbank pro podnikatelský účet zdarma a bez háčků. Raiffeisenbank, nejlepší banka roku 2016. Zastavte mi u bankomatu, prosím. A jakou máte banku, pane? Všechny. Vybírejte z bankomatů všech bank zdarma. Navíc máte zdarma i vedení účtu e-konto Smart. Raiffeisenbank, nejlepší banka roku 2016.